Čau lidi, zdravím vás prostřednictvím Facebooku, protože ne všichni máte Instagram, ale teď jsem tam stream nedával. Každopádně mám za sebou 4 kilometry a stala se mi taková zvláštní věc, že jsem měl puštěný takový motivační proslovy, já jsem měl pauzu a seděl jsem a najednou jsem v tom motivačním proslovu, nějakým prostě mixu českým motivačních proslovů slyšel svůj vlastní hlas. Vždycky jsem chtěl motivovat lidi. Nevěděl jsem, že je nějaký jako mix motivačních proslovů, ve kterým jsou různé osobnosti. A najednou jsem tam prostě v pauze mezi chůzí slyšel sebe, vlastní hlas, jak říkám, aby si lidi šli za svým. A normálně mě přejel mráz po zádech. A udělám cokoliv, abych dostál svýmu slovu Fettyho cesty a tomu, že se změním. Protože to bude ta největší motivace pro všechny, kteří třeba nemůžou v sobě najít. Ale každý ji v sobě máte a přeju vám do nového dne hodně úspěchů. A hlavně zdraví lidi a děkuju, že jste se mnou ještě jednou. A omlouvám se za svůj chlupatý hrudník, ale fakt tady nemůžu sedět v tom tričku. Takže to byly moje pocity z teďka, z cvičení. Chci jít dál neskutečně a půjdu. Děkuju, že jste se mnou a hezký den.